tady je vlastně poslední místo u Atlantiku v Portugalsku. Vlastně už se vlastně do Portugalska nikdy nedostaneme a už vůbec ne k moři. Takže tím to končí pro nás Atlantik portugalský. Zítra už opustíme Algarve a míříme středem Portugalska po pěkných městech na sever. Vstoupíme do Španělska tam na severu a pojedeme do Bordeaux. Do francouzského Bordeaux pojedeme, kde k Atlantiku se vrátíme a budeme pokračovat chvíli po Atlantiku zase až vlastně v dubnu někdy.